Takže je odpoledne sobota, počasí nám vydrželo, krásně sluníčko svítí, no a my jsme zajeli na úpatí tentokrát chřibu, kde se ještě dá něco vypustit. Teplota je tady už kolem 5 stupňů, Vůčovice byly třeba 7, 6, jo, tady už je kolem 5 stupňů. A máme tady ta včelstva, co byla na Pohance. Takže to jsou včelstva, která byla vytáčena 10. září, plus minus 2-3 dny, neberte mě za slovo, máte to na YouTube. A tak nějak kolegové, ti, co to znova vytáčeli, tak se ptali, jestli už jsem tam vypouštěl matky. Říkám, ne, Milane, ještě ne, ale pojedu se tam zkrátka podívat co nejdřív. Takže máme to pouze na jednom nádstavku vysokém, to znamená, že na dnu je jenom jeden vysoký nádstavek. Nevzal jsem, mám plný auto ještě všeho ostatního, krmítka sundávám, krmítka budeme odebírat, takže vezu z rána ještě nějaký krmítka a kolem pojedu zase na další stanoviště během 2-3 dnů, takže si sem pak ty nízké nádstavky dodám. Ono pro ten začátek plodování, samozřejmě to uteplení podmetem není potřeba provést teď. Teď je potřeba je zateplit zhora, teď oni zatím byli de facto na mrazu, jo, když to takhle řeknu. Zhora krmítko dřevěný, studený, jo, takže vidíte, jak jsou krásně zalezlí. Když se podíváme na tu sílu, tak jsem tady vytáhl prostě štvery, ty krajní byly úplně to samý. Takže tady jsou třeba jedny slabější, dneska natáčí Katka, už přišla z autoškoly, takže máme 1, 2, 3, 4, 5. Mrkneme na ten izolátor, jestli v něm máme matku, jestli v něm máme včely, jestli ho musíme vypustit, anebo jenom otevřít. Jo, takže tady bych se spíš přikláněl k tomu vypuštění. No, ale jo. Jako říkám, na to, že donesli ještě 20 kg pohánky, 18, 17, tak si myslím, že jsou krásný. A jak říkám, hledat tady matku, to je téměř nemožné mezi tolika včelama. Je to téměř nemožné, člověk se snaží jako podívat se i dolů, jestli tam je nebo není. No, zkrátka dobře to otevřeme a vypustíme, aby jsme měli jistotu. Zásob mají dostatek. Co jsem ještě teďka minule, jak jsem byl sám, vlastně dopoledne, no do oběda, natáčel, tak přece jenom v letošním roce mám na těch podložkách víc té varoázy. Opravdu doumírává ta varoáza, jo, protože opravdu, jak říkám, té varoázy je více. Tak, to byl jeden poznatek, tady je prostřední plást celkem vybraný, takže já bych ho možná prohodil a nebudeme do nich tak zasahovat, jo, ale ometeme napřed plást, jak vždycky říkávám, pak teprve matku, takže ometeme plást. Rezervní matku nemám, ani ve voze jsou jenom včelstva na oddělky a oddělky. Takže rezervní matku nemám, takže když tak budu muset vzít zase u rodičů. Jo, u maminky jsou včelstva. Tak, zásoby jsou rezervní matky. Tak, zásoby dopředu, že budou to vyjídat zepředu. Těsto se sem vůbec nemusí dávat. To zase tady zásoby, tady je to plný, zavíčkovaný. Jo, to je v pohodě. Tak, oklepnem a rozevřem. Taky dál, co se ještě stalo, tak prosím vás, jednu matku jsem nenašel v izolátoru, ani mrtvou, a ejhle, prolezla. Takže zatím mám dvě matky, co tím izolátorem prolezou. Takže ani ten izolátor není na 1000%, to v žádném případě. A tady mám zase strach, že ji tady nemůžu najít nikde, tu matku. Že by byla ta prolezla, protože jsem... Jo, tady nikde mrtvá není, takže je to takové jako naozaj. Mrtvá tu není, malá tu není, takže půjdeme se podívat, proč to tam mají vyjezený. Asi to tam mají vyjezený, že utekla. Některý zkrátka utečou. Jo, některé matky utečou. Stává se to.
Jo, zatím dvě z nějakých, já nevím, 200, 150, jo. Tak, mrknem se tam. Už pěkně trefí. Je to taková teplota hraniční, kdy zkrátka je to letový, neletový. Podíváme se, ale nehučí, nekálí. Jako... Řeknu upřímně, nepoznám. Jo, tady je. Tak tady je. Jo, takže, jak jsem vám říkal, sem tam najdete matku, která zkrátka proleze tím izolátorem, ale tady jsme opravdu na úpatí těch chřibů. Jo, už jsme tady těch, dejme tomu, 300 skoro. No, 260, 270, tady ještě není 300 na tomhle místě. Ale už vidíte, že to, jestli bude vypuštěná nebo nebude, neklade. Jo, tady už se neklade. Ono opravdu je to místo stanoviště od stanoviště. Jo, místo stanoviště od stanoviště. Zdá ty matky kladou, nekladou, jaká je tam situace. Jo, tak. Vrátíme, už zakryjeme a tady můžeme s igelitem. Jo, tady můžeme s igelitem. Můžeme tam vrátit už i střechu plechovou. Takže zase krásná ukázka. To se mi zase jednou něco povedlo. Lidově řečeno, tady máme včelky, když Katka zabere vlastně od komorovačky ke komorovačce, takže odsuď, jo, až po komorovačku. Jo, takže to je taková krásná síla. Jo, opravdu tady lezou poslední včelky. Takže tady opravdu nic víc, jenom otevřít, jo, na nějakou stranu, která se jim páčí. Vidíte, dostatek zásob, nic se tu nemusí dělat. Pouze se vezme víko a zakryje tak, že igelit dáme až nahoru. Tak to je vidět a to je tam 5 mm, prosím vás, 5 mm rezerva na to zakrývání, ale když to navlhne ty nádstavky, tak ani rána, jo, není to dovřený. Není to dovřený, zkrátka dobře, 5 mm na ty dilatace, na to nabití vlhkem a tak dál, mnohdy nestačí. Jo. Pojďme na další, zase krásný, jo, tady nesedí teda po poslední, sedí, opravdu, od komorovačky ke komorovačce, jo, pár včeliček teda, jo, a pár sem. No a víte určitě, že to, proč je ten izolátor v prostředku, tady vidíte ten starý krátký, proč je ten izolátor v prostředku, matka vyběhne doprava nebo doleva a tím pádem zůstanou zakomorované na jednu část toho úlu. A tím pádem nemusím dělat to ometání plástu, řešení, jak, co a tak dále. Tak a už si půjdeme ten náš rytmus, to znamená jedno sem, jedno tam. Tady bylo krmítko víc přilepený, tak jsou takový vlhčejší, ale znova, jo, od komorovačky po komorovačku, jo, a na to, že byli do září ve snužce, zpracovávali zásoby až v září, tak já jsem spokojený. Já jsem teda nadmíru spokojený, protože je to opravdu, opravdu nádhera. Myslel jsem, že to bude vypadat teda hůř, ale už ve voze. Už ve voze bylo vidět, že ta včelstva jsou na pohodu, že jsou zkrátka v pořádku, jdeme na další. Hej, zrovna to je ten jeden prvotní izolátor, který máte na přednáškách vyfocený. Takže zase jedna, druhá, třetí, no není co řešit. Tady prostě jenom vyjmu ten, ne, otevřu ten izolátor a zateplím, aby ty včely se přimknuly k vrchu. To zateplení je důležité. Tak jak jste měli teď na těch předchozích dopoledních videích, ty kolíčky, aby tam nezůstalo to krmítko, jo? Aby tam nezůstalo to krmítko, aby se přimknuli k tomu zateplení a tím pádem měli tendenci vylézt ty matky nahoru. Jo? Tak, 2, 3 byly o něco slabší určitě, vidíte tady tu mezistěnu nedostavěnou, tady mezistěnu, tohle je mezistěna postavená,
Jako krásné, krásné, já jsem spokojený. Jsem krásné, jsem spokojený. A dneska nám nefouká vítr, zítra v neděli už nám bude foukat víc vítr a to už půjdeme pěkně jenom po keškách. Jo, takže mnozí z vás mě znají už i z kešek, že vlastně v neděli chodím po keškách. Tak, nádhera, není co řešit. Kdyby utekla jsem na tuhle stranu, tak radši tenhle plást, jo, vidíte, to jsou všechno vystavěné plásty po té snužce z té pohanky. Jo, a znova byl tam jednou v komentářích dotaz, že jestli to není špatně a tak dál. No, asi třeba to je špatně, ale ty včely mě to neříkají, že to je špatně. Já zkrátka neznám nějaký úplně ideální rok, kdy snužka skončí 5. července, já to nakrmím, poléčím a tak dále. Jo, málo kdy, málo kde a určitě ne u 800 včelstev naráz na všech stanovištích. To neumím. Takže jsou snužky, jako je vřes, jako je jedle, jako je ta pohanka, jako jsou slunečnice, jako jsou jeteloviny, které zkrátka a dobře medují až v období srpna a dokonce až do září. Takže jo, všechny včelky, dívejte se, beru to jedno vedle druhého. Jo, já jsem spokojený a stačí jenom otevřít, tady si to oškrábnout. Ano, možná přivřu nějakou pušku, čekal jsem v komentáři, kdy mě někdo osočí, že zabijím nějakou včelku. Přátelé, zabijeme jich během roku daleko více, ale opravdu krásné. Opravdu krásné, jsem velmi spokojený, už jsem byl, jak se teď konečně už uvolnilo, tak jsem byl za chlapama tady vedle ve vesnicích, jak jsou Uhřice, Chválkovice a tam, tak jak to zvládli s tou pohankou a říkali, že jim ta videa pomohla, že věděli co a jak. Jak říkám, mně se to nezdá poškozené, že jsem tady nechal dva rámky s plodem, tady se tuším na tomto stanovišti nechávali tři, s tím posledním plodem, zbytek se doplňovalo mezi stěnami. Mně se opravdu to včelstvo nezdá nějaké špatné. Vidíte to? Nové plásty, nádhera, jeden černý plást, druhý černý plást. Takže mně se to nezdá. Mně se to nezdá, že by byly nějaké slabučké. Jo, a to je až posem. Všechno, až posem. Nové dílo, nádhera. Takže než to doděláme tady s Katkou, tak vás pozdravím. Znova vás pozvu do Nasavrk na 18. I když tohle video možná bude i později, nevím, jak to bude, ale už jsou i kurzy, znova opakuji, u nás na březen. Konec března je tam, vždycky jsou to předposlední sobota, pátek, nebo duben, tam je to taky jeden z posledních termínů. A pak ke konci června, aby jsme právě mohli zazimovat a zaměřili se na tu varoázu, protože když to tady otevřu, jo, pojďte se podívat. Jo, jeden varoid, druhý varoid a určitě v té měli bude třetí, čtvrtý. Jo, takže já bych psal prostě pět. Jo, kdybych si dělal já svoje číslování, psal bych pět. Přece jenom těch varoidů je tam v úvozovkách nějaké množství. A je to čím? Bylo větší napadení jako loni a byly včely klíckovaný a tím pádem tady byla myšička. Tohle je, to je zase hezká ukázka. Tohle znamená, že tam vběhla myšička. Jo? Žrala, asi to moc nechutnalo. Tady teda varoida nenajdeme. Asi, ne, ano. A je tu jeden, určitě. Jo, tady ho máte. Katy, pojď blíž, když tak zaber, dobrý. Takhle, tady je, ale všichni znáte určitě. Ale tohle je dreť, zase z myšiček, okousaný hlavičky, rozkousaný tělička. Může vběhnout i ptáček. Byly tady česnové vložky, které nedržely přesně na česnech. Hned jsem říkal, když jsme sem přijeli, že tady bude problém s myšima.
Měl se sbírá až na závěr, aby jsme si ta včelstva zbytečně nerušili. Takže zdravím vás, děkuji za pozornost a mějte se krásně, mějte takhle nádherné včely a myslím si, že v letošním roce nám zatím, musím zaťukat do dřeva, a to je tlustá loučka, jo, zaťukat do dřeva, že nám zatím příroda přeje. Myslím si, že ten nášlap je velmi dobrý, varoázu jsem celkem dočistil. Budou mě pak zajímat kontrolní fumigace. Teďka, pokud se stane dobré počasí za těch 10-14 dní, tak určitě provedu na některých stanovištích kontrolní fumigaci. Ale spíš ji provedu u těch pozdějších, co budou později vypouštěné, tak určitě provedu kontrolní fumigaci, kolik ještě tam zůstalo po dvou fumigacích na podzim, bez plodu, dvou bez plodu, kolik ještě, když tam ta matka byla klíckovaná, byla izolovaná a měla vlastně období 4, 5, 6 měsíců bez plodu, jestli tam ještě nám zůstávají nějací pasořiti polsky. Takže to je vše. Mějte se krásně.